Jiří Jeníček zdolal v úvodním kole turnaje ITF na Neride Slováka Andreje Glvače po setech 4-6, 6-3 a 7-6. Tak Jirko, byl to asi hodně fyzicky náročný zápas a zvládl jste ho, tak jaké z toho máte pocity? Tak pocity jsou takový nějaký, protože jsem to moc nečekal, že dneska teda zase vyhraju a jsem rád za to. Doufám, že to bude pokračovat takhle, no. Na vítězný vlně jsem teďka. Ten zápas byl jste více spokojen s vaším výkonem nebo s tím, jak jste ho vybojoval? S tím, jak jsem ho vybojoval. Výkon byl tak asi normální, si myslím, a jenom bojovností jsem to vyhrál. Když se vrátíme po těch jednotlivých setech, tak kde jste viděl klíčové momenty toho prvního setu, který jste tady nakonec prohrál? Tam jsem si prohrál servis, ale už nevím kdy a pak už jsem ho nebreaknul. To je ten důvod. Druhý set naopak vyšel lépe vám, tak jak vzpomínáte na ten druhý set? To bylo vlastně to samé, že já jsem ho druhý game hned breaknul a pak jsem si potvrdil, že jsem byl 3-0 a pak už jsem si jenom potvrdil servis a 6-3. Ve druhém setu jste si drželi servisy oba, tam byly asi hodně důležité momenty, kdy jste vyrovnával tuším na 3-3 a 4-4 a o ten váš servis jste se táhali, tak jak jste viděl tyhle momenty? Ten celý třetí set si myslím, že byl spíš na jeho straně, jako sice jsem ho breaknul prvním gemu, ale on mě hned vlastně rebreaknul, takže 1-1. A pak jsem byl horší, no, protože jsem si své servisy držel přes schody, přes breaky, ale nakonec jsem se to podržel a v tiebreaku jsem hrál jeden balon, no. Ten tiebreak, tam klíčový moment byl asi až ten mini break, no tak jak jste viděl tu situaci, tam vám asi hodně pomohl tím, že musel na druhý servis. Jo, já jsem byl v takovém tranzu, že jsem se ani ten matchball si upřímně nepamatuju, ale vím, že jsem to prostě jenom zahrál dlouhý a on to zkazil, no. Zítra vás čeká Emil Holeš, který si to dneska moc nezahrál, soupeř mu skračoval za stavu 2-0, tak jak byste, co od toho zápasu očekávat, jak se těšíte? Nevím, co od toho očekávám, nikdy jsem s ním nehrál a budu se snažit hrát svůj nejlepší tenis. Dneska jste hrál dlouho, končíte to vlastně jako poslední, nebudou zítra scházet síly? Vůbec, já jsem vlastně trénoval jenom hodinu od mýho debla v Říčanech, takže jsem plný energie.